Kde čo? Miluju tebe. What? Come on, let's go. 2012. To si vždycky budu pamatovat. Já prožívala naplno každý svůj den, dokud se nenaplnil ten strašivý sen. Přišla jsem na praxi a brambory jsem loupala, najednou mě ta hrozná bolest dohnala. Mistrová mě držela za ruku, říkala mi, že bude v pořádku. Odvezli mě do nemocnice, zjistili tam věci zlé. Nikdo nevěděl, jak to vše vlastně dopadne. Operace trvala dlouhé hodiny, všichni moji známí se za mě modlili. Když jsem se probudila, nevěděla jsem, co bude dál. Já věděla jen to, že Bůh při mě stál. Pak si další 2 měsíce ležela v komatu a po dalších 8 si začala hýbat levou rukou a komunikovala si po matu. Kam tě vítr zanese, to je fakt ve hvězdách. Život ti ukáže, co je bolest, radost i strach. Nevzdávej se nikdy, bojuj, svět je plný nástrah. Musíš věřit ve své sny a city, podstatou je láska. Odvezli mě do Chuchalné, tam rahabky jsem měla. Pomalu jsem se z toho dostávala. Tam potkala jsem chlapa, který byl hrozně milý. Přišel za mnou a hned jsme se seznámili. Nikdy nezapomenu na naši první pusu. Hned jsem věděla, že s ním budu plusu. Byla to fakt láska na první pohled. Do konce života nad mým srdcem má dohled. Děkuju všem, co při mě vždycky stáli. Mamce a taťkovi a mému manželovi. Za to všechno, co pro mě udělali. A dělají. Kam tě vítr zanese, to je fakt ve hvězdách. Život ti ukáže, co je bolest, radost i strach. Nevzdávej se nikdy, bojuj, svět je plný nástrah. Musíš věřit ve své sny a city, podstatou je láska. Večer s invalidama, vole. Mám jet? Čau, čau.